Dobrý den, vážení diváci. Náš dnešní magazín je věnován osobnostem, nejlepším sportovcům a nejoblíbenějším učitelům Olomouckého kraje. V Prostějovském divadle byli slavnostně vyhlášeni nejlepší sportovci Olomouckého kraje za rok 2015. Světové hvězdy zasloužili sportovci i handicapovaní. V kategorii dospělých je to tenistka Lucie Šafářová. První grandslamový titul na Australian Open, potom finále Roland Garros, vítězství Fed Cupu znova, takže opravdu ta sezona byla úžasná. Já doufám, že se uzdravím, že to znova nejméně zopakuji. Podmínkou ocenění je příslušnost ke klubu nebo oddílu v Olomouckém kraji. Nejlepším družstvem se stali hokejisté HC Olomouc, nejlepšími juniory cyklisté Mapei Merida Kaňkovský. Trénujete kluci často a dostatečně? Dá se říct, že trénujete hodně? No, dá se říct, že trénujeme vlastně každý den v týdnu a necháme v tom možnou času. Nejúspěšnější juniorkou je orientační běžkyně Tereza Janošíková. Mému sportu mě přivedl takový jeden nadšený trenér tady v Olomouckém kraji, ale hlavně to bylo i ze strany rodičů a z mé vlastní vůle. Ty peníze, které vznikají do sportu vynakládá, tak jsou velice účelně, přátelé, velice účelně a hospodárně vynaloženy. A myslím si, že přináší ovoce a přináší hlavně mládež a juniory. Nejlepší handicapovanou sportovkyní je 14-letá atletka Adéla Sekyrová z Olomouce, nejlepším handicapovaným sportovcem cyklista Tomáš Kainar ze Zlatých hor. Čestnou cenu převzal Květoslav Vykydal ze Šumperka, držitel 15 medailí z evropských i světových veteránských her. Stále aktivně závodí a trénuje mládež. Ještě skáču tyčku, těch 80, ale a už to už, když zavrano to bylo lepší, ale ještě přes 2 metry ještě se přehoupnu, jako by, no. Překážky byly moje, jako srdeční záležitost, zabíhám překážky ještě a teď jsem přidal i trojskok. Nejlepším trenérem se stal Miroslav Čada z volejbalového klubu Agel Prostějov. Cenu Olomouckého kraje pak získali Václav a Marek Rozehnalovi, 14-násobní mistři ČR v sidecar crossu. Své nejlepší sportovce vyhlašuje Olomoucký kraj pravidelně už 15 let. Začal s tím jako první v Česku. V Olomouci byly vyhlášeny výsledky ankety Zlatý Amos. Kdo je nejlepším učitelem v kraji, to se teď dovíte. Anketa Zlatý Amos se koná v České republice už po 23. Vítězkou letošního regionálního kola za Olomoucký kraj se stala Lenka Fréharová, učitelka ze základní školy Boženy Němcové v Zábřehu. Teď je to radost, je to milé, děcka si to užívají úplně, myslím si, že hodně maximálně a já ještě nevím, pro mě to překvapivé. Jezdí s náma na výlety hodně, nechává nás opravovat si známky, takže všichni mají dobrý známky a baví nás to. Já musím souhlasit a no, je to prostě dobrá učitelka. Jezdíme na výlety, a sice na některý nedojdeme úplně, ale vždycky se na nich pobavíme. Proč jsem se rozhodla učit, nevím, to je asi nějak jako dáno a učím už asi 20 let. Za Olomoucký kraj bylo do regionálního kola přihlášeno 6 pedagogů, 5 žen a 1 muž. Podmínkou bylo, že je museli navrhnout jejich žáci. Jenom děti musí nominovat a musí teda sepsat přihlášku a sehnat podpisy 100 osob, kteří souhlasí s tou přihláškou. Porota hodnotí úroveň přihlášky, pohovor s dětmi i učiteli a hlavně vystoupení žáků, kteří musí svého kantora obhájit, proč se jim zdá nejlepší. To se odehrávalo za zavřenými dveřmi. Viděli jsme tady chemický pokus, viděli jsme, jak děti předváděli svoji paní učitelku. Viděli jsme jeden ohromný krásný nápad, ale ten opravdu neprozradí, aby to nemohl někdo kopírovat, protože to bylo úplně jednoduché, ale geniální. Regionální kolo letos poprvé organizovalo Olomoucké hejtmanství. Já si myslím, že dostatek dobrých učitelů v Olomouckém kraji je, ale myslím si na druhou stranu, že každý učitel by měl být určitá osobnost. A na této soutěži se ukázalo, že zde vystupovaly osobnosti. Postoupit za kraj ale mohl jenom jeden. Do semifinále Zlatého Amose musí děti vybavit svého učitele 3 věcmi, které nějak dokládají jejich vzájemný vztah. Finále se uskuteční 18. března v Praze.
A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.